Současná divadelní parafráze klasického díla Jaroslava Vrchlického Noc na Karlštejně z roku 1884, kterou napsal Petr Kolečko a v režii Davida Drábka ji uvádí Pražské divadlo Kalich jako komedii s lehce upraveným názvem Dvě noci na Karlštejně, nemá s původní klasickou předlohou Jaroslava Vrchlického mnoho společného. Základní dějová linka je vedena jako satirická kritika českých zbohatlíků. Celá ta věc je vlastně opravdu o životě zbohatlíků. O životě zbohatlíků, kteří si vlastně můžou dovolit úplně všechno, ale jenom zdánlivě, ale nezbaví je to samoty a nezbaví je to jejich hlouposti a toho všeho. Pražská scéna divadla Kalich je už pověstná tím, že se nebojí experimentovat a současná inscenace Dvou nocí na Karlštejně z pera Petra Kolečka dává poměrně zajímavý herecký prostor všem protagonistům, kterými jsou Lucie Benešová, Václav Kopta, Jana Bernášková a Igor Chmela. Co, o čem se bavíte, děcka? A tak, jako normálka, husy, vesmír. Nějaká líbačka proběhla, taky se trošku blilo. Ty jsi sice na Karlštejně, ale ty nejsi Karel čtvrtý, ne, ale ty už se Já jsem to myslel tak, jako že půjde do vězení. A vůbec! Je to solo pro čtyři herce, dva muže, dvě ženy a myslím si, že skrz ten všechen smích vlastně ta úžasná satira proleze a navíc tam ještě několik motivů pro milovníky sci-fi filmů, jako je třeba Vetřelec nebo Jí tým je mimozemšťan. Dvě noci na Karlštejně nezapřou snahu o oslovení diváka současným jazykem, o vypointované vtipné repliky a v řadě případů i scénické a režijní úlety. Ale to je zcela charakteristické jak pro autora Petra Kolečka, tak i pro režiséra Davida Drábka. Dvě noci na Karlštejně jsou kusem, který není o hlubokém přemýšlení a filozofických sděleních. Je to prostá zábava a tak je třeba k této divadelní hře i přistupovat.